jmenuje Tereza Bušová, mám na starosti chod galerie. Vedle mě stojí tvůrci galerie, Vojčata Kozelkovi, který galerie vyrobili jako takovou. A já vás chci jenom krátkosti přivítat, poděkovat, že jste všichni přišli. Doufám, že si dnešní vernisáž a večer užijete. Co se týká provozních věcí, nebudu vůbec mluvit dlouho, jenom teď jsme zatím tady nahoře. Renata vám potom řekne s Honzou, jak to bude pokračovat dál. Nezapomeňte si dát něco dobrýho k jídlu a k pití. A předávám slovo hlavní dnešním hvězdám Renatě Mužikovej a Honzo Dehumovi. Pojďte, prosím. Pojďme zrovna před tím nejhorším obrazem, protože já z něj mám strach. Ale to by byla drzost, co? Z nás tak pustili dál, ale vlastně kdybychom si udělali výstavy na těch nejhorších obrazů. Tak já to teď, jako kurátor výstavy, většinou začínáš tak, že řekneš všechno, co je třeba říct, a pak si předáš slovo. To je specialita, a takže já už tam jenom jako vařím z vody. Ale tohle je úplně jinak. Tohle je jinak, protože tohle vzniklo trošku obráceně. Protože celá ta myšlenka téhletý unikátní výstavy se zrodila ve tvý hlavě. Ty jsi mi to volala, nevím, jaká je to už, jak je to dlouho. No, skoro rok. No. Skoro rok. Mně se to strašně líbilo, jenom jsem si to prostě nedokázal představit, jak by se to zrealizovalo. A vlastně po celou dobu výroby toho jsem k tomu byl dost skeptický. Jako. Nevěřil jsem tomu, ale v jisté fázi jsem tomu propadl. A nějak jsem si řekl, že to bude asi jako ta nejpodivnější výstava, co jsme z Art 332. Měli. Vzniklo to totiž tak, že já jsem si pouštěla nějaký tvoje klipy, což vlastně tady ty tři obrazy, které vidíte, a pokud znáte Honzovu tvorbu, hudební a videoklipy, tak jste možná poznali, že jsou to obrazy z klipů. Jenže to není všechno. Já jsem si ty klipy pouštěla a najednou se mi zastavil ten jeden klip a já jsem říkala, sakra, to je pěkný obraz. Protože vlastně ta jeho tvorba, ta solová tvorba v těch videoklipech je hodně výtvarná, ty děláš klipy, které jsou animovaný, hraješ si rád s filmařinou, myslím, že natočili film, že? Tak, ale samozřejmě ty videoklipy jsou zajímavý a vzniklo jich za 20 let spousta. My jsme měli asi před rokem takový projekt, který se jmenoval Video Art 32, a tam to ve mně právě tu myšlenku ještě umocnilo, protože my jsme měli besedy, které byly o vybraných videoklipech a Honza je tam představoval, hovořil o nich a zase vždycky to tam zastavil, vždycky hovořil o tom videoklipu a tak, a říkám, to jsou opravdu ale umělecký díla, to jsou obrazy. Tak jsem mu řekla, že mě napadlo, že by vlastně mohl vybrat stěžejní místa svých videoklipů, videoklipů, který si vybere sám, protože jich má opravdu hodně. No a udělat z toho obrazy. A teď řekni, jak to pokračovalo. To šíleně. Já jsem vlastně, nejdřív jsem si to nedokázal představit, jak by to jako bylo. To jako stvárnil. Pak jsem se začal prodírat svým jakoby videoarchivem věcí, který jsem stvořil někdy tím, že jsem točil kamerou, hodně jsem animoval, vlastně svůj první animovaný klip jsem pustil do éteru v roce 2001 nebo 2002. Od té doby se ty počítače a ta technologie dost změnila, dneska je to dost naše, ale jako nad některýma věcma jsem seděl třeba 4 až 5 měsíců skoro denní práce. A vemte si, že ten klip má třeba 3,5 minuty potom, to šílení. Vzpomenu si na jeden klip, který je tam dole, protože to zásadní je dole vlastně pod schodama. Když jsem asi po 3 měsících práce jsem si vylil kafe do počítače, do záloh. Ale vlastně tady ten krok, tady ten vlastně moment vždycky vnímám jako pozornost tomu, že to mám udělat po druhý a líp. Protože když člověk něco dělá poprvé, tak už vidí ty chyby a říká si, po druhý to udělám líp. A najednou vlastně tím, že jsem se tam rozlil to kafe, tak mi to dalo prostor pro prostě jesit znova, už jsem jako byl daleko rychlejší. No ale pak tady byly klipy, které vlastně vznikly docela rychle. A já jsem prostě si to projížděl. A říkal jsem si, musím si to nechat projet a nějaký ten moment prostě zmrazím do toho obrazu. A kolikrát to byly třeba věci, které se mi líbily jako klipy, ale prostě to nefungovalo, takže by jsem si to dokázal představit jako na zdi. Takže jsem tak jako pátral, řešili jsme to a nakonec vzniklo, pozor, 14 zmrazených klipů. Tady je 13, 14 je v pasáži českého designu vlastně jako takový poutač, podivnej, že jo? Podivnej. Původně jsem tady, že jo? Já bych se trošku bál, no. Jsme říkali, že bychom neradi, aby jako lidi přišli na výstavu, vešli sem, uviděli tohle a rovnou odešli, jo? Jsme na tu výstavu pak ještě šli. Já nějakým prostě nedopatřením se svůj. Mám ve spoustě obrazech
něco prostě jako divného, čeho se lidi třeba bojí. Jako je tady to. To jsou reální jako loutky, které jsou tam. Které jsou ale i tady. Které jsou tam, to jsou přímo tady ty konkrétní loutky. Ty jsem rozhýbal, když byl covid, tak jsem tady ty loutky rozhýbal. Výroba toho klipu mi trvala 14 dní, skoro čistýho času. Protože jsem dělal skoro od rána do večera. Vycházel jsem jenom z toho, co mám doma. Protože za covidu jsem si nemohl nic koupit. Jediný, co jsem si nechal přivést od kamaráda, byly tady ty dvě paruky, který mi za covidu takhle hodil přes plot, aby byl 10 metrů ode mě. A takhle, já prostě miloval na těch klipech, že to dělám vlastně takovou tou amatérskou formou. Mám k dispozici prostě kameru, mám doma takový doma studio, kde se dá něco realizovat. Ale většinou jsem tíhnul k tomu, dospět k tomu nějakou analogovou cestou, jako celý mít se pomáhá počítačem. Vždycky mě fascinovaly jako making of různých filmů, jako byly třeba Návštěvníci, nebo prostě filmy, které vznikaly ještě v době před počítačema. A oni skutečně jenom díky optice a těm optickým klamům a trikům prostě dosáhli neuvěřitelných efektů. Dneska je krásně, že se to dělá na počítači a vlastně člověk si to může načisto vyzkoušet, že jo, kdykoliv zpětně cokoliv změní. Tehdy se to dělalo všechno na ostro. Mě vlastně to, když se to jede na ostro, točí se to všechno a pak se to stříhá, jako baví vlastně daleko víc než ta animace. Teď mluvím strašně dlouho. A teď k těm obrazům, zase zpátky. Vlastně tyhle ty obrazy posloužily, nebo ty tvoje videoklipy posloužily jako takový skicák těm obrazům. Ty obrazy teda vznikly. Ty jsi si překreslil ty důležitý fáze, které tě bavily, pak si do toho samozřejmě zasáhl svojí technikou, ale my jsme slibovali, že tahle výstava bude něčím jiná, něčím úplně unikátní, proto jsme tak mlžili a neřekli jsme, co a jak. A už bych to, budeme ještě prodlužovat, natahovat, nebo už to řekneme. Tak, tahle výstava je unikátní v tom, jak ty jsi říkala, ty obrazy hrajou. Pro někoho možná hrajou tím, že jsou z videoklipu, jenže, jen telefon, jsou opravdu unikátní, jsou ojedinělí a jsou tyhle ty tři, které jsou tady, jsou v jedné části překrytí. Jste si asi všimli, ten za náma je překrytý. Ten trik je úplně jednoduchý, prostě všichni ho známe. Je to tohle. Jednoduchý symbol, se kterým se setkáváme denně v nákupních centrech. Vy už asi tušíte, co ty obrazy budou dělat. Takže kdo přijde na tohle výstavu jednou, bude si chtít poslechnout obraz, tak udělá přibližně toto. Klikne na to. A rozehraju se mu obraz. Něco je z tvorby mý domácí kapely Vohnou, něco je z mý solový tvorby. Dole najdete všechno možné, všechno si můžete v klidu potom někdy pustit. Bohužel vznikne to, že když vás tady bude víc, že to bude krásně hrát všechno přes sebe. Jo, takže to je ten nápad, to je to tajemství. A to je tahleta série, která se jmenuje Hraje to. Už se mi jako tak hodí hlavou, že by se mohlo jmenovat možná i karaoke, nebo jsme říkali pak i kvéry, že jo. Kvéry. Čekali jsme trošku, že lidi řeknou, že to jsou QR kody, ale no. Nás bavilo v tom, že ta technologie je vlastně úplně dostupná každý den. A jenom vlastně spojit tady ty dva nápady dohromady, že vlastně každý obraz si můžete pustit, jako, takže vy tady můžete chodit a pouštět si to. Nicméně, jako každý ten obraz, když to vezmu suma sumáru, mi zabral úplně nejvíc času ze všech výstav, protože každý ten klip, třeba dole je takový panáček ke klipu, který se jmenuje Vltavo. To je ten klip, kde jsem dělal to kafe. Výroba trvala, nevím, 4-5 měsíců. A plus výroba toho obrazu. Takže celý ten obraz jsem defacto jako mě strávil jako 6 měsíců. S každým tím framem, protože většinou děláte 25 oken. 25 oken si prohlížíte furt dokola. A přesně tak tě to napadlo, že si někde zastavila prostě jeden moment a obraz. Přesně tak mi to napadlo. A máme tady ještě úplně nejnovější obraz, co říkal, že jich je 14, ale jich je 15. A je to jediný obraz, který jsem zvědavá, jak spustíš, protože to je ten. Jo. Že ten mi namaloval, to mi takhle pomaloval sakou. Tak to jsem teda zvědavá, jak to rozhraje. Ještě tam chybí ten kvát. Tak. Takže teď bych to udělal tak, dole byl znepřístupněn prostor. My dáme štafle pryč, dole je
Tohle je film, nejsou to obrazy, je to vlastně spíš film, vy si je můžete pouštět přes sebe. Ale každopádně, i když byste si to nepustili teďko, tak si to můžete načíst na YouTube do historie normálně sledování a můžete si to pustit celý doma. Všech těch 13 obrazů si můžete pro doma. A kdyby pak chtěl někdo přijít ještě jako solo a projít si to, tak jako doufám, že tady bude teď pěkný velký koncert. Jako, kdyby... No, tak to by bylo od nás asi tak nějak všechno, takže děkuji.